Kontrolér kazetového disku je u ADTčka realizován na dvou kartách dvojnásobné šířky. Karty nesou označení V2700 a V2710. Jak by se dalo očekávat, zapojení je značně komplikované. Naštěstí jsou k dispozici schémata, takže výroba kabelu nebude činit větší problém. Karty kontroléru se do interfejsového roštu ADTčka umísťují nad sebe, ale není to podmínkou. Jsou totiž obsazeny pouze dva select kódy. Na každé z karet vidíme 4 30pólové konektory. Konektory E1, E2 a E3 obou karet se propojují krátkými plochými kabely 1 k 1. Teprve z obou E4 vedou tlustokabely ke kazetovému disku. Originální propojovací kabely se nedochovaly. Musel jsem je tedy spáchat podle svého nejlepšího vědomí a svědomí na základě dostupné dokumentace a schémat. Předtím, než řadič vložím do interfejsového roštu, zkusím si karty nasucho propojit na stole. Řadič by bylo možné přirozeně realizovat na jedné desce, odpadly by tak ty 3 propojky a ušetřily by se také 2 pozice v interfejsové vaně. Stávající řešení však má jednu nespornou výhodu. Odpadá nutnost, aby byla někde umístěna další bedna diskového kontroléru. Přístup k roštu mého ADTčka je poněkud nekomfortní. Není tu místo ani na slušnou manipulaci, natožpak na kameru. Omluvte tedy prosím sníženou kvalitu následujících záběrů. Pro řadič KDP jsem uvolnil pozice 20 až 23. Tajně doufám, že nebudou vznikat potíže s prioritou přerušení, protože ta je pevně daná právě adresou, čím nižší adresa, tím vyšší priorita, takže v této situaci bude mít vyšší prioritu konzole, řadiče disketových jednotek, čtečka a děrovačka a také časovač, který přerušuje 50krát za vteřinu. Kdyby se zdálo, že to šifruje kvůli nevhodné prioritě přerušení, můžu karty hodit na select code 10, to není problém. Narychlo ve spěchu, pln radostného očekávání a nedočkavosti jsem spáchal 2 zakončováky a umisťuji je na přípojné místo v KDPčku, stejně tak jako 2 řídící ovládací datové kabely. Zapojením kabelů je hardwarová část řešení u konce. Nyní je potřeba nahodit operační systém RTE, neboli po česku DOS, a zagenerovat do něj ovladač kazetových disků DVV31 spolu s tabulkou jejich parametrů. Vytvořím si nový nebo skopíruji si soubor odpovědí pro generátor systému a dám mu název třeba A5 KDP. Hned si ho otevřu v editoru a přepnu se do stránkového módu. Totiž editovat by se dalo také v řádkovém módu. Schválně, kdo si na to ještě pamatuje. Je mi jasné, že v dávných dobách přechod na stránkovou edici znamenal obrovský pokrok kupředu. Do tabulky driverů připisuji již zmíněný ovladač DVV31 s bezprostředně navazující tabulkou parametrů. Nevýměnnému disku přiřazuji číslo logické jednotky 18, kazetě potom 19. Nesmím také zapomenout doplnit odpovídající informace do tabulky přerušení. Tím máme zaktualizován soubor odpovědí pro generátor operačního systému, kde bude nyní nově jako periferie kazetový disk. Zeditovaný soubor musím přirozeně uložit příkazem ER, který zároveň ukončí editor a teď už můžu spustit rovnou generátor, takže DU6GN A5K SYS a už to hodilo chybu. A proč? Ano, už to vidím. Ano, já jsem zapomněl připojit disk data, na který chce generátor ukládat protokol o své práci. Takže to musím hned napravit. Příkazem MC připojuji logickou jednotku číslo 22, spouštím znova generátor a už to frčí. Právě nastala moje nejoblíbenější fáze při generování operačního systému, takzvaný whisky time, neboť je možné na 20 nebo 25 minut se pohodlně posadit se skleničkou v ruce a nedělat vůbec nic.
Pomocí programu Switch se nový systém přenese na patřičná místa harddisku, je možno restartovat počítač a po naběhnutí DOSu ověřit programem Loopern, jestli úspěch nebo smutek. Výpis logických zařízení byl zahájen, já si to stopnu teďka v oblasti, kde očekávám KDPčko. No a vida, je to tady. LU 18 a 19, driver DVV 31, není problém. Nastal čas rozvášnit náš pekelný stroj. Ještě vypnu ochranu zápisu a už mačkám tlačítko Start a budeme se divit. Jak už jsme zvyklí, lineární motor poslušně vysouvá hlavičky do pracovní polohy. No a jako první krok bude co? Pokusíme se sformátovat třeba disk v kazetě. K tomuto záměru by nám měl pomoci program eDisk. Vylistuji si návod, jak se to vlastně ovládá, takže formátování je příklad s FM a číslo logické jednotky musím zadat záporně. Hlavičky postupně přecházejí ze stopy na stopu. Zdá se, že program eDisk by mohl i formátovat. Tohle chci vidět ještě jednou ve větším detailu. Napadá mě, že si připojím osciloskop a najdu si výstup z čtecího zesilovače. Jenom tak pro zajímavost, co se tam vlastně děje. Musím nahlédnout do dokumentace, kde najdeme tachopulzy. Ano, je to na desce KD. Po zobrazení průběhu je krásně vidět, jak si obě dvě placky jedou po svém. Nyní zapátrám po nějakém RF signálu, výborně, nalezeno, už to tady máme. No a ten oscilogram vypadá jako výstup ze zesilovače nějakého úplně normálního harddisku. Na switch registru se zobrazuje číslo aktuálně formátované stopy. Když je plotna asi 100krát za sebou sformátována, můžeme zkusit provést test čtení, verifikaci. Na terminálu se vypsalo záhlaví jakési tabulky, nejspíš to bude tabulka vadných sektorů. Dvakrát test proběhl zcela bez chyby, u třetího pokusu při testování stopy 201 disk provedl rekalibraci. Že by se jednalo o chybu vystavení? Opravdu zvláštní. V tabulce jsou samé tečky, to znamená všechny sektory dobré. Spouštím test ještě naposledy a i v tomto případě prochází v pořádku. Za malou chviličku ovšem už půjde do tuhého. Pokusím se na sformátované kazetě vytvořit svazek. Provedu to příkazem Mount Cartridge, takže LU19, 204 stop, label kazeta, název svazku K. A teď ukaž, co umíš, Kandrase. Co na to říct? Zázraky se prostě dějou a tohle je jeden z důkazů, protože ta věc zkrátka funguje. Nejen, že se svazek vytvořil, ale teď na něj začínám kopírovat soubory, no a všechno běží bez jakékoliv chybové hlášky. Vsadím se, že ty nakopírované soubory ještě navíc pak budou přečíst. No. Jedním slovem nevkus. Jak já jsem se těšil, že to nebude fungovat, že to budu opravovat složitě, spoustu videa se o tom natočí a legrace užije a ta potvora si mezi tím šlape stejně dobře, jak před 35 lety. Teďka trošku lžu, mám přirozeně velikou radost, že ta věc funguje, žasnu nad ní. Mám zkrátka moc rád tyhle požehnané okamžiky, kdy už není potřeba nic komentovat, stačí se pouze dívat, jak ta stará technika krásně pracuje.
je dokopírováno. Teďka se podívám, kolik zůstalo na kazetě volných sektorů. To, co jsem na ní nakopíroval, to jsou pouze nezbytné instalační soubory pro vygenerování operačního systému. Vidíme, že je zaplněno něco málo přes polovinu kapacity, to znamená přibližně 1 MB. Hledám nějaký volný svazek na svém diskovém emulátoru, abych na něj zpětně data překopíroval, čímž vlastně se provede test verifikace záznamu. Ano, nacházím V1 volnou, takže příkaz kopírovat svazek K na svazek V1. No a už to běží. KDPčko čte, co jsme na něj před chvílí nahráli. Ve čtvrtém, posledním díle tohoto seriálu se pokusím z KDPčka udělat systémový disk. Připravím nový soubor odpovědí, vygenerovaný systém přenesu na pevnou plotnu a pokusím se z disku nabootovat. Předtím bude ale nutné ověřit, jestli je na desce procesoru, na základní desce, instalovaná promka s vhodným IBL, Initial Bootloaderem, z kazetového disku. Pokud by náhodou tato promka chyběla, tak v literatuře, v knize Diagnostický konfigurátor, inženýr Burian zveřejnil výpisy zdrojové kódy snad všech existujících bootloaderů, takže to určitě bude řešitelné. Teď ale vyndám kazetu a podívám se, jak jsou na tom klouzátka hlaviček, jestli tahle dnešní první zkouška na nich nezanechala nějaké špatné stopy. Ke slovu přichází vatička namočená v izopropylu. Zkouším pečlivě otírat klouzátko, ale už na pouhý pohled se zdá, že je naprosto čisté. A skutečně na vatičce není vůbec nic. Tak to je báječné zjištění, báječný výsledek. Trochu jsem se obával, že budou potíže, vzhledem k té jedné náhradní plotně, co jsme viděli, která měla svůj magnetický povrch obroušený až doslova na plech. Mohu tedy kazetu, věřím, že bez jakýchkoliv obav, vložit zpátky do jednotky KDP 723 a těšit se na viděnou u čtvrtého závěrečného dílu tohoto seriálu. Loučím se a brzy na viděnou.